Ahoj, já vás vítám u mého dalšího videa a dnešní video je, co si beru na lyžák. Jedu na lyžák 12. ledna, těším se strašně moc a je to za 2 dny, takže super. Ukážu vám, co si beru na lyžák. Ještě nějaká informace bude pak a pak jaký mě napadly videa, pokud byste je chtěli, tak dejte like. Tak, první začneme oblečením. Začneme takovým tím obyčejným. Prostě mám tu noční košili, což jsem dostala na Vánoce a k tomu gatě. Tak. Pak tu mám prostě tepláky z pantalónu a jsou šedo růžový a stály 200 nebo 100, něco 150 nebo 200. Pak tu mám tyhle ty krásný teplý legíny, jako opravdu jsou teploučky. Teď to tepně. To je myšička prostě. A je to strašně teplý. A je to, stálo to 100 zase v pantalónu. Většina věcí bude z pantalónu. Tak. Pak si ještě beru papuče ze školy, prostě normální modrý kroxy. Tu mám tyhle ty ponožky, tyhle ty ponožky, tyhle ty ponožky. Tyhle ty ponožky stály 20 a 20. Prostě každý stály 20 korun zase v pantalónu. Nebyly zvlášť, prostě já jsem si nějaký tam našla, co tam bylo košíček a tam byly různé ponožky, rukavice a čepice, ale já jsem se k těm ponožkám a vybrala jsem si nějaký. Tak, jdeme dál. Mám tu tenhle ten krém a je to prostě je to obyčejný bílý krém a je od Avonu. Když jsme u toho Avonu, tak to mám i tenhle krém a je to na zimu winter. Pak to máme tuhle voňavočku od Essence. Tenhle ten fás sprchový gel aloe vera a měsíčkový krém. Prostě bylinkami. Bylinkový. Pak tu mám tyhle typové balzámy, jeden je Babylips, prostě obyčejný, prostě. A prostě je to tmavší. No ty? Moc to nejde vidět, ale pak je to super. Tyhle ty stíny. Od Mels. My to máme v obchodu, takže jsem si prostě koupila. Pak tu máme tyhle ty kryt sušenky. Stále myslím 18 nebo 19 korun to mělo. Tyhle ty Bebe dobré ráno, tyhle ty Bebe dobré ráno a tyhle ty Bebe dobré ráno, tyto jsou slepované s jogurtem. Tyhle ty mléčné a tyhle ty kakaové. Tak to mám tyhle ty kyselé pásky a je to novinka. Cool. Pak to mám tyhle ty 2 bombony, Coca-Colky a toto taky. Bompary prostě. Originální bompary. Tak. Pak si beru sluchátka. Prostě normální sluchátka od Sony.
pouzdro. A pak hru a tablet a gumičky, to vám nemusím ukázovat. A teď ta malá informačka. Chtěla jsem vám říct, že nevím, jestli budou videa ve středu. V sobotu bude určitě, ale nevím, jestli ve středu. Ve středu možná bude, protože pokud tam bude Wi-Fi, tak nebude. Ne, pokud tam bude Wi-Fi, tak bude, a pokud ne, tak nebude. Ale když tam nebude Wi-Fi, tak normálně, tak bude v sobotu a ještě v pátek bude ze středy bude video. A kdyby byla, tak jenom ani ve středu a v sobotu. Možná i v pátek nebo ve čtvrtek budu, protože možná natočím ještě s holkama nějaký video. Určitě bude, možná bude bez friendek. Nevím to jistě, možná jo, možná ne. A dál určitě bude video, možná bude vlog, možná ne. Ale určitě jo, bude. Bude vlog prostě a ten vyjde v sobotu. Takže já děkuji, že jste se podívali na tohleto video. Prosím, zkuste odebírat, lajkovat a komentovat. Napadlo mě dvě nový videa, co by vás mohly možná bavit. A je to, co jsem vám ještě neukazovala. Prostě třeba nákupy, akorát, že třeba neukazovala jsem vám třeba například tady tohleto. Ale už jste to viděli. Třeba jo. Nebo co jsem vám neukazovala, třeba koupila jsem si tady toto, jo. Nebo na třeba narozeninám, jo. A pak mě napadlo, ptej se mi pokecniky, že mi prostě vám budu říkat různý, co jsem chtěla, jak třeba povídání o všem a o ničem, tak já budu mít taky takový video, akorát, že to nebude povídání o všem a o ničem. Omlouvám se za světlo, protože je nějakých 10:30 nebo 11. A je prostě, kdybych vám zase, tak nevidíte prostě mě nic, prostě takhle. Nevidíte mi prostě do obličeje a to nechceme. Už. Tak to je všechno, co bych vám řekla a čau.